Dobrý večer. Vítejte na Ostří nože u pořadu Bez cenzury. Tentokrát s Janem Farským. Dobrý večer, pane Farský. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Rado se stalo a jsem na vás hrozně zvědavý. Vy jste předseda poslaneckého klubu starostů. Uh-huh. Jste první místo předsedů starostů a nezávislí. Uh-huh. Tak kdo by byl kompetentnější mluvit než vy? A teď mi dovolte, tohle to je pořád jako bez cenzury, kde jsem uh-huh. jako nepříjemný. Můžu začít uh-huh. rovnou jako z ostra. No jasně. Tak je zhruba 3 týdny po volbách. 3 týdny posloucháme to, že je všechno v pořádku, zalité sluncem, že se jako vyjednává, jsou vyjednací týmy nebo vyjednávací týmy o obraně a bezpečnosti a kultuře a školství a zdravotnictví a tak dále. Uh-huh. A že to je jako složitý najít ten konsenzus. Na mě to působí nevěrohodně, už je to moc dlouho. Uh-huh. A víte, co mi ještě vadí? Uh-huh. Že se říká, že se o křeslech nemluví, uh-huh. že to ani nikoho nenapadlo, uh-huh. že se to pak bude řešit a tak. Přece je jasný, že ten, kdo za tu stranu vyjednává, tak je kandidátem na ministra. Mm. To je přece jako jasný. Mm-hmm. Tak mi to vysvětlete, proč to tak dlouho trvá a jestli je to opravdu tak v pohodě. Tak ono to vypadá, že to trvá dlouho, ale vemte si, že volby byly někde 9. 10. října, dneska máme 25. a ustavující schůze sněmovny bude až 8. listopadu. Do té doby stejně nejde nic udělat. A čekáme také na pana prezidenta. Kdyby pan prezident už jmenoval premiéra, tak to taky má jinou dynamiku, ale on v této chvíli není připraven nebo nepřijmul zatím ani Petra Fialu, takže ono není kam spěchat v tom smyslu, že by nějaký čas ubíhal, protože my ho neurčujeme teď jako politici. A my jednáme, my skutečně jednáme a jednáme v těchto programových skupinách. Vyjednávají se jednotlivé rozpory, které samozřejmě jsou, ale jejich úplné minimum a myslím si, že přes všechny se dokážeme přenést. Tak bohu dva se jako usmívám, protože vy vyjednáváte o vládě teď v roce 2021. Mm-hmm. Já se přiznám, že u těch jednání jsem seděl v roce 2006. Mm-hmm. Jo. A v podstatě o nic jiného, než kdo bude ministrem, nějak moc jako nešlo. Mm-hmm. Jo, ty programové věci se přeci věděly, o tom se jako mm-hmm. Diskutovalo to, ale tak dlouho to netrvalo. Takže já si jako myslím, že ty personální věci jsou hodně důležitý. Není to to poslední. A navíc si myslím, že teď není jako jistý, jak to mezi sebou budete mít rozdělený. V tom smyslu, že máte problém s Piráty. Mýlím se. Nemáme problém, ale já vám jako řeknu, že skutečně jako čísla. Dneska jsem dostal informaci o tom, jak funguje tým na vyjednávání oblasti životního prostředí, tak ten se sešel už 4x. Trvalo to asi 25 hodin, ta jednání, a dneska jsou ve finále, kdy už můžou v podstatě říct, že kromě nějakých pár jednotlivostí jsou dohodnuti. A na těch programových, na té schůzce byl zástupce Pirátů, Starostů, Lidovců, Topky i ODSky. A prostě vyjednávali kompromis. Takže to je třeba něco, co se teď už finalizuje, protože prostě ty programy byly dva. Spolu mělo svůj program, my jsme měli svůj program a teď jako někde se museli střetnout, protože jinak jsme nemuseli kandidovat samostatně. Jinak jsme to mohli spojit už jako dávno před volbami. Takže já jako chápu, ale to, že se vyjednává, rozumím. To, že to tak dlouho trvá, že to tak složitý, já slyším, ale nedbám, kdybych použil slova pana Peterky z starého českého filmu. Já slyším, ale nedbám. Tak. A teď ty starostové. Jestli to dobře chápu, vy máte uzavřenou koaliční smlouvu se starostové a Piráti dohromady. Pak je tam koaliční smlouva, tedy KDU, TOP 09 a ODS, to je druhá koaliční smlouva. Tyhle ty dvě koalice musí spolu uzavřít třetí koaliční smlouvu. Je to tak? Tu budou uzavírat už zástupci všech 5 stran. Už to nebudou jako představitelé 2 koalic, ale budou to zástupci všech 5 stran. A budou 5? A proč jako ne 2 koalic, ale 5 stran? Protože ono se říká, že s těma Pirátama máte jako rozpory, že jste je překroužkovali a koaliční smlouva, kterou mezi sebou máte, jim dává více práv než vám a teď se vám to nelíbí a jim se to tako taky nelíbí. Znamená to, že ta koaliční smlouva skončí mezi vámi a Piráty? Tak bylo by asi jako falešný, kdybych tady teď říkal, že ten volební výsledek všechny nepřekvapil a že jsme na to tak trochu nezírali z obou stran, co se to děje, protože nikdo nic takového nečekal. A vlastně se to i tak stalo skoro poprvé. Oni to jsou jako dva starostové, když vstoupili do sněmovny, tak to byl trochu zázrak, protože ve všech průzkumech jsme měli 3% a najednou jsme se dostali přes 5%, což se nikomu jinému nepodařilo za těch posledních 30 let. A teď se stalo něco podobného, že jsme jako vlastně nebyli moc vidět a najednou máme
třetí, možná druhý nejsilnější klub v poslanecké sněmovně. Že to je ta síla jako těch regionů, který ve tom finální části kampaně prostě zaberou. A netušili jsme, jestli tohle může stát. Ta smlouva na to vůbec nemyslela. Ta myslela na to, že se někde poskočí na kandidátce 2-3 lidi z těch 40 poslanců, ale ne, že poskočí takovéto kvantum. Takže je to. Je to věc, o které jednáme a řeší se samozřejmě otázky jako zastoupení fyzického, personálního, řeší se i finanční otázky, ale na to pamatuje ta smlouva a my smlouvu uzavřenou prostě dodržujeme, takže ta platí. Takže v těch oblastech, kde se to týká financí, tam to je dohoda mezi námi, takže třeba, takže tam to je jasný, tam to platí. No. Tam, kde se to týká těch personálních otázek, tam to někdy ani není naplnitelný, protože když bychom naplňovali ty poměry v rámci toho klubu, tak Piráti na to nemají ani dost poslanců na to, aby jsme je mohli naplnit. Takže se to ladí tak, aby to bylo pro obě strany dostatečně komfortní. A to je vždycky samozřejmě náročný. Já to chápu. A hrozí to, že Piráti nakonec teda v té vládě nebudou? Hrozí to reálně? Protože teď říkáte, že tu koaliční smlouvu musí uzavírat 5 stran a ne teda ty dvě koalice. Mm-hmm. Jinými slovy, těch 5 stran to uzavře proto, že je možný, že ta smlouva skončí, ta vaše? Do té vlády já věřím, když se bavím v rámci vyjednávacího týmu s Piráty v té naší koalici, tak si myslím, že tam je vůle vstoupit do vlády a ty jednání k tomu směřují, že chtějí převzít tu vládní odpovědnost za rezorty, které získají. Ale já nedovedu předpovědět, jak to dopadne na pirátském fóru, protože to je hlasování, který bude následovat. A já věřím, že se vedení pirátské strany podaří jejich pirátské fórum přesvědčit o tom, že to smysl má, protože jinak by to bylo složitější všechno. To já jako chápu, že v tradičních stranách, kde nějaký předsednictvo, nebo jak tomu říkají výkonný výbor, tak ten tým, který teď jako vyjednává, si ty členy obejde a dopředu nějak ví, jak se který člen k tomu tváří a případně, když se netváří, že mu nabídnou nějakou funkci a tak. A takhle se tam jako díluje. Tomu rozumím. Akorát u Pirátů to jde těžko, protože oni mají nějaký online fórum, já nevím, a někdo tam je jako zastoupen a nějakým způsobem se jako rozhodnou. A to, že ty Piráti, to členstvo je teď naštvaný, tomu taky jako rozumím. Jo, to. A kdybyste měl dát pravděpodobnost? Já věřím, že se současnému vedení Pirátů podaří vysvětlit, že vstup do vlády dává smysl, takže věřím tomu, že i to Pirátský fórum nakonec vstup do vlády a koaliční smlouvu schválí. A pokud ne, tak se to začne trošku drolit, tak to budeme mít 104, i když asi by takovou 104 ty Piráti podpořili. Nedovedu si představit, že by postupovali s Tomiem Okamurou, že jo, nebo s hnutím ANO, ty čtyři poslanci, tomu jako rozumím. A co vy jako starostové? Víte co, jste říkal, že to nikdo nečekal. Já ten váš volební výsledek. Upřímně mě to moc nepřekvapuje. Já tady vždycky říkám, dřív fungoval titul mudr. Když byl někdo mudr a byl na kandidáci jakýkoliv strany, tak to měl dobrý. Vždycky ho vykrouškovali, anebo ho dávali hned do čela. Od té doby, co mudr rád udělal průšvih, tak ten mudr už tolik jako nefunguje. Mm-hmm. Ale za to perfektně funguje starosta malého města. Mm-hmm. Protože starosty malého města mají lidi rádi. A já si jako myslím, že vy jste ty Piráty trošku jako tímhletím jako poňoukli, jo? Protože vzadu na kandidátkách jste měli ty starosty malých měst, který jsou jako mimořádně oblíbený. No, je to zajímavý postřeh, to mě přijde docela zajímavý, ten přesun od mudr ke starostovi a skutečně jako něco na tom je. Ale my jsme ty kandidátky stavěli tak, aby jsme měli ty nejsilnější kandidáty skutečně na vrchu. Ale já si myslím, že to byl vliv jako ty dezinformační kampaně, té nejistoty, kterou si lidi spojili s Piráty a že jsme na začátku přesvědčili, volte naši společnou kandidátku. A pak jako čím dál více dostávali k tomu, že si na ní začali vybírat. No a přirozeně si vybrali ty lidi, který znají. A tohle nebylo jako věc jednoho kraje, ale to jste měl plošně úplně v celé České republice. Protože lidi, ty starosty malých měst mají prostě rádi. Oni si jich váží a když ho tam viděli, starostu ještě z města, který je třeba poblíž, nebo kam občas jedou, nebo je v regionu, no tak ho tam prostě kroužkovali. Mě to asi úplně nepřekvapilo. A druhý argument je předseda Rakušan a vy.
To jako z mýho pohledu, to, co vy dva jste předváděli v té předvolební kampani, to bylo jako super. To bylo jako super. Jako myslím, vystupování, kvalita, mluvy, znalostí, přehled, určitý klid, který v té hysterické době byl prostě potřeba. Jo? Viděli jsme, jak se choval Andrej Babiš, jak se choval Tomio Okamura, jak to prostě bylo vypjatý, tak předseda Rakušan a vy jste tak jako působili klidně, dobře, i vizuálně, i těma gestama jako jiná generace politiků. To si myslím, že zafungovalo. Já bych od toho oddělil sebe, protože já myslím, že v tomhle, z téhle kampani, jestli někdo zazářil a v těchto volbách, tak to byl Vítek Rakušan. A ukázal se to i na preferenčních hlasech, který v rámci České republiky on byl měl nejvyšší, 60 000 hlasů byl úplně nejvíc. A to no. I procentuálně. Já jsem byl až třetí jako celorepublikově z procente v tom regionu. A protože Liberecký kraj je malý, takže tam to celkový číslo je, nebo až třetí, já nebudu stěžovat na to číslo, ale chci říct, že ten skutečná hvězda těchto voleb pro mě byl Vítek Rakušan, to neříkám, protože je to náš předseda, to je pravda, ale no. Ten, když vystupoval v těch debatách, tak já jsem se opravdu hrozně těšil na to, jakým způsobem zase jako vystoupí a řeknu to otevřeně, jak tomu Andrejovi naloží, protože Andrej Babiš na něj vůbec neuměl. Ten Vítek uměl reagovat, byl pohotový, byl vtipný, byl uvolněný. A to bylo něco, co bylo hrozně cenný. A ve chvíli pak vystupovali, že byl Petr Fiala, který byl ten státnický, takový trošku odměřený, k němu Vítek, tak tahle dvojka dokázala skutečně jo, jako to hrozně se, to se jako potkalo, protože když jsme měli vlastně jako takový tandem mocenský Miloš Zeman a Andrej Babiš, a Miloš Zeman se blíží 80, vyvolává kontroverze, Andrej Babiš se blíží 70 a vyvolává kontroverze, a vedle toho byl tandem Fiala Rakušan, no tak to prostě působilo úplně jinak. Působilo to jako nová generace politiků. Jo. Akorát já už na ty nový generace politiků jsem takovej skeptický. Jo. Ono to semele jako každýho. Bavíme se teď jako primárně o starostech, ale já, když jsem sledoval výkony Ivana Bartoše, tak já jsem viděl, že on chodil absolutně připravený, že prostě se nenechal chytit na detailu, že byl skvělý v těch debatách taky. A co se týká toho, si myslím, že možná to byl i důvod, proč lidi volili starosty, protože oni už měli šanci na to nechat se sem. A oni už si prošli tou komunální politikou, kde kdyby se nechali semlít, tak už nejsou v těchto pozicích, nekandidujou do sněmovny. Takže oni jsou jako svým způsobem prověření veřejností. A to možná v těchto volbách fungovalo. Že lidi volili jakoby jistotu nevím. Že se nechtějí už znovu zklamat. A to je třeba Vítek Rakušan. Podívejte se, on převzal Kolín, když vyhrál volby poprvé. Jako nejzadluženější město v České republice. On ho dokázal oddlužit a ještě ho jako rozkvetl pod ním ten Kolín od Bartoloměje, od Hál, od opraveného města. Jasně. Že ukázal, že tu kompetenci má a že to jde a že se umí vyjednávat, umí dohodnout. To jo, ale já si jako myslím teda, že Piráti, a teď to je můj názor, je to pořád jako na ostříno, že trošku přecenili tu pracovitost. Já jsem je tady za to jako chválil, jo, že každý pirátský poslanec opravdu vždycky přišel tady do studia připravený, opravdu měli všechno načtený, opravdu podle mě pracovali víc než ostatní poslanci. To potvrzuji. To je pravda, ale to voliči úplně tak nevidí. Jo. Mě to připomínalo Tomio Okamuru před 5 lety, kde tady ve studiu vyprávěl, jaký sněmovní tisk četl a nečetl, jaký k němu má názor, aby zjistil, že nejvíc fungují uprchlíci. Tím nechci jako urazit Piráty. A za druhý si myslím, že tam zafungoval ten nedostatek pokory Ivana Bartoše, že se příliš jako stylizoval do role budoucího premiéra, že to jako lidi nemají rádi. No. On neměl na výběr. On já ve chvíli, kdy ty průzkumy v únoru, v březnu byly, kdy jsme byli kolem 30% a ty, kteří směřovali k premiérovi, tak prostě Ivan Bartoš byl kandidátem na premiéra naším a musel se takto postavit. Takže to nebyla, řeknu, jako byla to jeho volba a nebyla to jeho volba. Tohle lidi nemají rádi, víte, jak to bývá, když do novin někdo řekne, že se o něm říká a že by to přijal jakoby potenciální ministr, tak se tím de facto popraví, protože lidi to prostě nemají rádi, tohleto přehnaní sebevědomí. No. A co bych ale určitě potvrdil, je, že jako ten klub Pirátů byl nesmírně pracovitý. To byli velice systematicky pracující na jednotlivých tématech, dohloubky, na datech postavených. Akorát, že žijeme bohužel v době, která je daleko víc o výkřicích a o větách, než o tom, co podložíte hluboký analýzou a daty, protože lidé vás zpravidla poslouchají tak maximálně první větu a zpravidla jen první polovinu té věty. No, přesně tak, jo. Jak se říká na konzervatoři, snažit se nestačí, musí to být slyšet. Tak to bývá při pěveckých výkonech.
všechno dobře. A víte co, předseda Rakušan, Vít Rakušan, hned po volbách, já jsem se na to koukal ve Fortuně, kde dělají sázky, jako jediná sázková kancelář, ale oni ty bookmakeri mají svůj cit pro jaksi diváka nebo spíše lidi. Tak předseda Rakušan se objevoval v kandidátech na prezidenta někde, já nevím, 1:300 nebo něco podobného. A hned po volbách vyletěl na 1:25. To je jako významný signál. No, tak to je škoda, že jsem si nevsadil, když to bylo 1:300. No. To 1:25 je furt pěkný, ale už to není tak moc hezký. No tak, poskočil. Já jsem tím jako přeskočil taky k dalšímu tématu. A to se jmenuje prezident. Mm-hmm. Stávající prezident a samozřejmě budoucí prezident. Stávající prezident je situace nadmíru podivná. Jo. Mm-hmm. Já za A říkám samozřejmě. Pokud se budeme bavit o pravomocích, výkonu pravomocí, zdravotním stavu pana prezidenta, tak nad tím vším musí být to přání, že doufám, že panu prezidentovi se bude dařit lépe, že mu přeju uzdravení. No, to, že teď v následujících minutách se budeme bavit o nepříjemnostech ve vztahu k němu vůbec neznamená, podle mě, na tom se shodneme. Určitě. Tak, aby nás někdo neovinil z toho. No a teď co se jako děje? Já nevím, já jsem z toho vola jaký zmetěný, kdybych použil slova majora Tereskyho. Prezident je 16. den hospitalizován, za těch 16 dnů se udála spousta prapodivných věcí. Andrej Babiš si vzpomněl, že v den hospitalizace pana prezidenta mu prezident slíbil, že mu dá 2 pokusy o sestavení vlády. Pak si vzpomněl, že už to nechce sestavení vlády. Nevím. Viděli jsme prapodivné divadlo okolí prezidenta republiky. Mluvčí místo toho, aby vám politikům a nám lidem řekl, co tedy bude, jak pan prezident je nemocen nebo není, tak nám citoval žalmy a pustil se do útoku na každýho, kdo šel okolo de facto. Viděli jsme z mého pohledu prapodivné video, kde prezident republiky podepsal tu ustavující schůzi poslanecké sněmovny. Pak jsme viděli doslova divadelní show Radka Vondráčka, který to korunoval včera tím, že nevěděl, že ho natáčej a že podpis prezidenta republiky tam trénovali a tak. A to ve mně všechno nevyvolává dobrý pocit. Promiňte, máte slovo. První, co bych chtěl říct, jako přeji panu prezidentovi uzdravení, aby zažíval co nejméně bolesti a trápení, protože když jsem viděl, jak odejížděl z nemocnice po tom rekondičním pobytu, jak se do ní vracel, tak prostě je mi lidsky líto toho, co musí zakoušet. Je mi lidsky líto a teď i politicky líto, co zakouší kvůli svýmu okolí, protože on vůbec nemusel podepisovat třeba to svolání na 8. listopadu, protože by se s něho na stejně sešla. To byl termín daný ústavou, kdyby jsme stejně se 8. sešli. Takže úplně zbytečný úkon, který pro něho znamenal obrovský stres, podepisování zbytečného dokumentu, zpochybňování podpisu, zpochybňování schůzky, natáčení na kameru ve velice jako nepříjemných situacích. Mně vlastně teď přijde nejhorší, jací lidé jsou kolem něho a co mu všechno provádí v tuto chvíli. Já si přeji, aby se co možná uzdravil, aby ustál svoji ústavní roli, aby skutečně v téhle nelehké situaci, která je, protože se čeká na jeho úkony, tak aby tyto úkony měl sílu provést, protože jsou to úkony pana prezidenta, tak doufám, že tohle se podaří. Ale musím říct, že to, co bylo nejvíc v těch, co jsem nejvíc cítil v těch záběrech, bylo vlastně, že mě ho bylo hrozně líto, protože mě přišlo, že trpí, že prostě to není legrace, co prožívá. Není to legrace, je to prostě nemocný starý muž, který je v tuto chvíli v těžkém stavu. Já když jsem slyšel předsedu sněmovny, který říkal, že nevěděl, že ho natáčí, tak otázka je, jestli to věděl i prezident republiky, že ho natáčí, já nevím. Jestli prezident republiky dal souhlas s tím, aby to video bylo zveřejněno, to já jako taky nevím. Tohle toho pohledu mám samozřejmě pochybnosti. Na druhou stranu říkám, ty spolupracovníky si on vybral. To je ale pár dní potom, nebo co tam byl, tak Radek Vondráček říká, je z toho fotka, ale já ji nemůžu publikovat. Pak se ukáže, je z toho dokonce video, který ale má jako hromadu zvláštních jako úkazů na sobě od času přes jako oblečení a tak dále. Všechno se to zpochybně. Úplně zbytečný debaty. Přitom vůbec nebyl potřeba ten papír a přesto pana prezidenta kvůli němu tak obtěžovali a tak jako riskovali zhoršení jeho stavu. Nastoupili tam lidi bez ochranných prostředků na jednotku intenzivní péče, bez roušek.
porušili všechny předpisy, oni ohrožovali jeho zdraví. Lidi, kteří by se o něj měli starat co nejvíc, tak prostě ho ohrožují. A proč? A proč úplně zbytečně? Já nevím, jestli mělo být hlavní sdělení, aby pan Vondráček mohl vyjít ven a říct. A pan prezident vtipkovali ve skvělé kondici, podobně jako dnešní ranní návštěva a pana ombudsmana, který vychází a že je všechno v pořádku. Přál bych si to, ale nějak těm lidem úplně nevěřím, no, protože to... kdyby to tak bylo, tak může přijmout Petra Fialu, může přijmout vítěze voleb a tak dále. Proč když prezident teda funguje, protože koná. Jo, kdyby prostě byl hospitalizován a 14 dní prostě se nekonalo, tak tomu jako rozumím, ale prezident koná. Přijímá návštěvy pana Vondráčka, pana Křečka, ombudsmana, pana Klauze, bývalého prezidenta, rozhodl o jmenování předsedy krajského soudu v Brně, což mimochodem je jako významný krok. Jo. Krajský soud v Brně není žádná legrace, to je třetí největší krajský soud jako v zemi. Jo. Rozhodl o svolání ustavující schůze poslanecké sněmovny. Tohleto jsou úkony prezidenta republiky, to znamená ne, že nekoná, ale koná. A mě mi zajímalo, proč se nesejde tedy s Petrem Fialou, aby si aspoň řádově řekli, co bude nebo nebude. A pokud k tomu je racionální důvod, proč to nedělá, jinými slovy, má plán B, jaký ten plán B může být? Pokud vycházím z toho, že prezident republiky tedy koná a funguje, což nám všichni teď říkají. Já na to bohužel úplně nemám odpověď a vím, že teď jsme v situaci, kdy do 8. listopadu se nic dít nebude a po 8. listopadu, když začne už skutečně být potřeba úkon pana prezidenta ve smyslu jmenování premiéra této republiky, tak uvidíme, já doufám, že bude v kondici, kdy dokáže Petra Fialu jmenovat premiérem a převzít jako demisi a převzít jmenovat novou vládu. Velmi krátce, pokud se to povede a ta vláda teda bude jmenována, co se bude následně dít? Já jsem byl trošku vykulený z toho, že jedna nejmenovaná poslankyně ODS, mimochodem nově zvolená, takže s tím nemá zkušenosti, paní de Croix, jo, tak mi tady tak jako zrelaxovaně říkala, že žádnej spěch, do Vánoc možná bude vláda, pak se jako uvidí, hold budeme v rozpočtovém provizoriu, no to není žádná tragédie, pak se jako uvidí. A přišlo mě to takový jako příliš zrelaxovaný. Na to, že se říkalo před volbama, hrozí nám nebetyčný průšvih se státníma financema. Hrozí nám, a to by vás jako starosty mělo zajímat, nový stavební zákon, který by od 1. ledna měl být jako účinný. A přišlo mi to takový strašně pohodě. Jsme uprostřed energetických problémů mnoha lidí. Teď je tady milion lidí, kterým teď skončily smlouvy a dostávají nabídky na násobné částky už jen v zálohách. A těch ten milion lidí prostě potřebuje nějaký jasný recept, kudy jít, jak to nepokazit, jak se nenechat jako okrást. To je přeci jako v tom ta vláda musí fungovat. Ale bohužel to není úplně v rukou nás. Přesto si myslím, že ta většina ve sněmovně je tak velká, že by nic nemělo bránit tomu, aby vláda měla důvěru už někdy před Vánocemi a tím pádem se i intenzivně pracovalo na rozpočtu tak, aby ten rozpočet třeba byl chvíli v rozpočtovém provizoriu, ale aby to byla co nejkratší možná chvíle, aby skutečně ten státní jako možná nejdůležitější zákon roku, aby prostě platil co nejdřív. A teď jenom už krátce, covidová situace se zhoršuje. Není žádný racionální důvod si myslet, že se začne v nejbližších dnech, možná týdnech jako zlepšovat. To bychom museli udělat nějaký lockdown, něco prostě dramatického, aby se to rychle začalo zlepšovat, což prostě pravděpodobný příliš jako není. Jo. A zkušenosti s vládou, která tady teď je, nejsou moc dobrý. Měli jsme různý psy, semafory, neustále nám bylo vysvětlováno, že se situace bude zlepšovat, aby se vždycky dramaticky zhoršila. A pak z nějakého důvodu víceméně přirozeného se zlepšila. Vláda říkala, že to jako zvládli. A teď je to zase znova. Není čas jako s tím něco dělat ve smyslu přijetí nějaké spoluodpovědnosti, protože přeci jen jde o zdraví lidí. No, hned se těžko přijímá spoluodpovědnost, když ji s vámi nikdo ani kousek nezdílí. Já chápu kolegu Válka, který je jedním z možných adeptů na ministra zdravotnictví.
že odmítá převzít odpovědnost bez pravomocí. On by totiž byl jenom odpovědný za problémy, ale nemohl by nic rozhodovat, protože když by byl přizván na jednání vlády, ne, tak nemůže ani hlasovat. Takže v tom chápu, že on říká, rádi budeme konzultovat, rádi budeme debatovat, rádi budeme ty budoucí opatření už dneska probírat společně, abychom pak v nich mohli pokračovat, ale nebudu ministrem vlády, když pan ministr zdravotnictví spěchá do Finska. No, to je právě takový zvláštní, protože zmizel červený svetr, o tom jsem jako neslyšel, o panu Hamáčkovi, ten dělá ministra vnitra a vicepremiéra, neopírá už se vůbec o nic, ani o ten mandát z voleb roku 2017. Ve stávající situaci nic neříká, předtím jsme slyšeli, tak víte, on je to celý nedůvěryhodný, protože předtím jsme slyšeli, svoláme ústřední krizový štáb, včera bylo pozdě, červený svetr, já jsem tady zabránil, já jsem zařídil, já jsem prosadil, já jsem dovezl roušky a Babi říkal, já jsem je zařídil dřív. A beru za všechno odpovědnost. Odpovědnost. A jestli někde roušky chybí, tak já je tam jako dovezu. Tak červený svetr jako zmizel, ten vůbec neexistuje. Adam Vojtěch je taky zrelaxovaný, protože jde do Finska. On tady minulý týden byl, jako mluvil celkem rozumně, ale přišlo mi, že už jako to moc neprožívá. Už má zbalený kufry. No, tak jako na půl asi, tak jsem to pochopil. No a ta situace je náročná. Na druhou stranu dobře, že máme proočkováno skoro 60% obyvatel, což to zahlcení nemocnic by k němu snad nemělo dojít. Díky tomu by ty nemocnice mohly poskytovat standardní péči a nebudou se odkládat ostatní operace. Ale já ty data přiznávám nemám. Vláda je má daleko lepší a i proto má rozhodovat vláda. A vláda prostě má jako dlouho ještě ten mandát, to není, že za týden končí. Ale zase jo, podívejte se na tu situaci. Všichni se shodujeme na tom, že očkování je jedinou cestou, jak z toho ven, jo. Že to prostě žádná jiná cesta není. Já vůbec odmítám debatovat s názorama různých volných bloků a já nevím čeho všeho. Prostě očkování je jediná rozumná cesta každého rozumného člověka. Od léta se hovoří o tom, že by měly být zrušený testy zdarma. Když se to teprve teď po volbách udělalo, tak se zahltily ty očkovací místa. Kdybychom to udělali dřív, tak jsme mohli mít o 100 000 lidí očkovaných jako více, jo. A to je pořád dokola. Protože je to pořád politika. Vzpomeňte si na to, když byly loňský krajský volby, tak se pořád tvářila vláda, jako že se nic neděje, že žádný covid tady už není, aby se pak stalo to, že umřeli tisíce lidí zbytečně. A to je něco, co prostě tady ta vláda vždycky byla marketingová, hrála o bod každý. A pan premiér Babiš už nastoupil dnem voleb prezidentskou kampaň. A on prostě dneska už slibuje lidem nesplnitelný, protože už jede prezidentskou kampaň. No, tak, vy jste to řekl, prezident Andrej Babiš. No tak uvidíme, jestli se to stane. Nejpozději z jara nebo v lednu, v únoru roku 2023 to budeme vědět. Doufám, že jsem to zakřikl. Pane místopředsedo, vám moc děkuji za to, že jste přišel. Děkuji za pozvání.